takže to jdu ještě přežít a potom razím na tu reportáž. Dobré ránko, vítám vás u nového videa a tentokrát bude klasický vlog day in the life. Dneska je pondělí, takže teďka mě čeká škola. A potom jdeme do William Thomas Artisan Bakery udělat reportáž. Na to se mega těším, protože nejdřív vlastně nám napsali, že to není možný z kapacitních důvodů a tak dále. A když jsme se potom bavili později asi o půl roku s nima, tak vlastně napsal, že hele, vlastně by to šlo, tak jsem mega nadšená, že to nakonec dopadlo. Potom jdu s kamarádkou ven a potom bych ještě chtěla jít cvičit. Takže teďka vymýšlím, co si vezmu na sebe za kabát a došlo mi, že já mám strašně moc věcí, co musím dneska vzít, takže to bude fakt zábava, protože tady mám, že jo, svůj batoh, potom batoh, který vracím kámošce, protože jsem potřeba krosnu na expedici a balíčky, který potřebuji poslat. Jinak ta expedice, to byla úplně super. Není z ní, ale teda videjko, protože jsem tam jela i s lidmi, který neznám. Ale mohli jste koukat na nějaký Daily Basics na mém Instagramu, který vám tady dám, protože když nevychází videa, tak minimálně tam vidíte něco z mýho života. Takže bejt váma mě tam dosledovat. A jinak měla jsem snídaní, ale zapomněla jsem jí natočit, měla jsem avokádový toast. A potom mám mega dobrou kombinaci a je to normálně chleba s trochou másla a politý javorovým syrupem. Někdy se tam ještě přidávám trošku soli a chef's kiss. Ještě mě čeká nějaký 2-3 hodiny ve škole, takže to jdu ještě přežít a potom razím na tu reportáž. Moc se těším. A já nevím prostě proč, ale teďka mám pocit, že mi strašně moc dávají mimoškolní aktivity a prostě nevidím ten důvod zdrtit toho tolik strašně ve škole, když přenesování někde pod čirákem mi dává mnohem větší zkušenosti. Teď mám prostě pocit. Právě jsem skončila ve škole a teď s jednou holčinou právě jedem na pekařskou do William Thomas udělat tu reportáž. Teď si to na chvíli převezmu já a řeknu vám, jak všechno probíhá. Jejich doména jsou kruasány, takže na ty si připraví těsto a potom chvíli nechaj bejt a později do něho zapracují máslo. A ten poměr je pomalu 50-50 ve finálním těstě. A potom v rozvalovačce si ho rozválejí tak, že ve finále z něho mají 16-listové těsto. To si potom nakrájejí na požadovaný produkt, takže například na kruasány si dělají trojúhelníky, z kterých pak právě uválejí takhle je a ty nechají ležet, dokud je nechtějí péct. A ten správný čas přichází buď ráno, když se peče na otevíračku, anebo když počas dne dochází určitý druh pečiva a oni potřebují, aby dodělali ho a zase bylo čerstvé. A pokud má mít kruasán nějakou příchuť, tak až vychladne, tak se rozřeže a namaže krémem. Ano, tohle je krém a ne zmrzlina. A upřímně doteď nevím, jak se kruasán vyslovuje správně, takže moji vyslovnost bych nechala radši bejt. No a kromě sladkého tam dělají i slané pečivo, takže například chleba nebo bagety, připravují je 3 dny. První den si nakrmí kvásek, který mají snad už 7 let a pořád ho dokrmují a používají ten stejný. Druhý den udělají těsto a nechají ty bochníky kynout. A třetí den se všechno peče. No a to je takhle ve zkratce všechno, co jsme se tam dozvěděli a na konci jsme ještě dostali kávu a já jsem nechtěla být škodná, tak jsem si šla dát kruasán, na který jsem fakt po té reportáži měla chuť a nakonec jsem byla škodná ještě víc, protože jsem ho dostala taky zadarmo, no já se picnu. Změna plánu, protože kamarádka nakonec
úplně nemůže ven, potřebuje se učit, takže já jdu teďka cvičit předtím, ještě než pojedu k doktorovi. Byli jsme teda na té reportáži u William Thomas Artisan Bakery a bylo to úplně super, dali nám ještě zadarmo kávu a já jsem potom jim chtěla udělat škodu ve formě toho, že si tam koupím aspoň teda croissant, že nevím, mě to přišlo taky jako, že dáte mi prostě reportáž kávu, tak aspoň nějakou škodu si udělám. A oni mi to prostě ještě dali zadarmo, takže jsem se cítila ještě dvakrát hloupý. A je to takový můj love friend, už tam chodím dlouho, takže jsem byla ráda, že jsem to takhle mohla i propojit pracovně. Já jsem oblečená a jdu vyzkoušet novinku, protože celý tenhle gym se trošku přes léto předělával a naposledy, teďka minulý týden, myslím, předělávali i vlastně tady ten fit bar, nebo jestli chodíte do fitinu, tak víte, co to je. A je to vlastně klasický jakoby bar s pitím. Čipnete si a nabídíte si, co chcete za pití. Já jsem si právě vždycky dávala mango citron, nebo co tam bylo. Bylo to výborný. A teď tam mají 4 nový příchutě. Takže doufám, že něco mě bude taky tak chutnat jako to mango, jinak budu naštvaná. A mám tady, holčina mi tam poradila, že jí chutná iced tea lemon, tak to jdu zkusit. Líp to voní, než to chutná. Jelikož jsem si tam dala střední i sytost, tak si myslím, že tam možná s největším by byla trošku lepší. A to takovej trošku fejkovej Lipton. Zatím pořád vede mango. Oh my God, I'm just playing with him now, yeah. Oh my God, what she saying, say it loud, yeah. I can't respect it, I'm in a gym, but I am not... Právě jsem docvičila, dala jsem si nohy, jela jsem kvadricepsy a jela jsem jenom 3 cviky, protože ještě na začátku jsem si dala takovou jakoby pliometrii. Už jsem potom nestíhala si dát víc cviků, ale o to jsem si třeba dala víc sérií na dřepu, protože jsem ani na začátku hledala jakoby s jakou váhou půjdu, protože přece jenom jakoby vyloženě zvedat těžký váhy s nohama začínám až jakoby teďka poslední třeba měsíc, takže u nějakých cviků fakt furt jakoby hledám, co mi vyhovuje, tak abych jela blízko svalovýmu selhání a taky nejela nějaký obrovský čísla opakování. Teďka se jdu převlíct a pojedu směrem k doktorce. Protože mám čas a říkala jsem si, že za dnešek bych si zasloužila nějakou odměnu, tak jdu si dát koblihu do Poepoe. Moc dobrý. Ale podle mě nejoblíbenější to bude jahoda s bílou čokoládou a levandu, ale tu jsem tam dlouho už neviděla, tak nevím, jestli ji furt dělají. Teď jsem úplnou náhodou šla kolem kostela svatého Jakuba. Strašně protouklo. Byl takový tmavý zvenku a teď je takový krásný bílej a no mega hezká rekonstrukce. Dneska ale kde už byl, takže výtah to jsi. Jsem ve Stradivarius, zkouším si kalhoty, tyhle se mi moc líbí, jsou taky ty typově zaroví. Stojí fakt dost. Ale prostě mně přijde, že jsou mi tady na stehnech fakt puklí a potom strašně jakoby dlouhý a široký. Přijela jsem od doktorky, všechno bylo v pohodě, byla to vesměs jenom taková prohlídka. Cestou domů jsem ještě si nakopla pár vesměs důležitých věcí, takže vám udělám takový rychlej haul. První věc, kterou jsem si teda už vyzvedla, když jsem podávala ten balíček odpoledne, tak je tahle učebnice, protože se připravuju na FCčka. Dělám si hlavně kvůli maturitě, protože mě přijde strašně výhodný si prostě udělat FCčka, certifikát, který vám může pomoct potom, když tak i do nějaký práce, ale mít prostě jenom ústní zkoušku v jeden den ze 3 předmětů a ne ze 4. Přijde mi to i za ty peníze, jakože je to dobrý nápad. Prostě v tak už stresujícím dni si člověk ulehčí o 1/4, to je podle mě fakt dobrý. I když prostě je to drahý jak prdel, sorry, tohle stojí 600 nebo 700 korun.
A ty zkoušky potom taky nejsou levný, ale pořád mi to přijde jako dobrý nápad, že se to prostě vyplatí. Další, tady mám Vincentky. Jsou dva typy lidí, podle mě jedni, co je úplně nesnášejí a druzí, kteří je podle mě milujou. Já nejsem ani jeden. Já je piju, protože si uvědomuji, jaké má jakoby plusy a že jsou fakt jako dobrý. Každý den třeba 100-200 ml vypít, takže proto je piju. Nechutná mi to, přetrpím to, takže jsem si doplnila zásoby. Další věc, kterou tady máme, jsou boxerské rukavice. Možná byste to do mě řekli, možná ne. Začala jsem chodit na box, takže jsem si prostě koupila boxerské rukavice. Mám 10 uncí, bylo mi doporučeno, ať si koupím 10 uncí a 2,5 metru bandáže. Ty jsem si už koupila pár dnů zpátky a dneska jsem si koupila obyčejný boxerské rukavice. Nevím, co víc k ní mám říct, prostě chodím na box, jak jsem si koupila boxerské rukavice, děkuji. Byla jsem ve Stradivariu, zkoušela jsem si různý kalhoty, ty džíny jsem tam nakonec nechala, protože mi prostě neseděly a nemyslím si, že bych je natolik vynosila kvůli tomu, jak jsou pěkný, abych překousla prostě ten fakt, jak blbě mi sedí. Takže koupila jsem si tam tyhle látkový kalhoty, jsou tmavě modrý, chtěla bych černý, ale ty už vůbec nemají. Takže jsem se spokojila i s tmavě modrýma, protože černý jsou asi víc praktický, ale tmavě modrý jsem taky někdy prostě v budoucnu chtěla, protože fakt 90% času nosím látkový kalhoty, takže vím, že je využiju a tmavě modrá je taky fakt pěkná a chtěla jsem ji, tak jsem si ji vzala. A potom mám ještě s trošku drobnějšíma proužkama tady tyhle béžový. Já nevím, jestli se oboje nechám. Přijme to jako zbytečný mít čtvery prostě látký kalhoty s tím, že už mám prostě černý a šedý a ty nosím. A chtěla jsem si koupit jiný proužkovaný, ale nemohla jsem se rozhodnout, tak jsem se říkala, že už je pozdě a už chci domů, takže se prostě rozhodnu doma a když tak jedny vrátím. Fakt mě přijde zbytečný mít dvoje, ale zároveň jsou vlastně jakoby stejný, ale zároveň jiný. Jsou oboje proužkovaný, ale úplně jiná barva a obě dvě barvy jsou tak jako stejně využitelný. Takže nevím, popřemýšlím. A to je všechno. Fakt moc věcí jsem nenakupovala a hlavně ty, co jsem potřebovala. Já se jdu najíst, pak se jdu učit, protože to jsem zanedbávala a píšu v tomhle týdnu 5 testů. Takže bych se na to měla podívat, no. A uvidíme se zítra. Dobré ráno, já jsem se připravila do školy, mám tady tento fit, ale protože nám napsali, že nefunguje topení ve škole a psali, že tam je 16 stupňů, takže se třeba prohazují třídy od těch, co jsou úplně nahoře, někam dolů. Takže bomba. Kvůli tomu si beru tuto kabelu, kde mám nejenom věci na box, ale i třeba tepláky, abych měla potom dvě vrstvy na sobě. By the way, úplně nejlepší batoh. Mega prostorný a má to i logicky uspořádání. Naše skupina jde později do školy a mám čas, takže si zajdu na snídani někam. Final look. Přišla jsem semka na břehu Róny, je to tady vlastně francouzská vinárna a mají to takový lezení fakt do Francouzska a jde to aj slyšet podle mě. A dala jsem si francouzskou snídaní, protože jsem si říkala, že když jsem ve francouzský, tak bych měla zkusit něco francouzského a když to bude dobrý, nebo mě to osloví natolik, abych sem přišla podruhý, tak si můžu dát už potom něco, co je víc můj šálek kávy. K tomu jsem si ještě dala lava cake, I'm sorry. Je to crazy, ale taková sladká tečka a viděla jsem to na tom místě, říkám, já je miluji, já to tady nemůžu nechat. Právě odcházím a už musím spěchat do školy, ale dám vám nějaký takový finální review. Bylo to dobrý, ale prostě mě to neoslovilo. Musím říct, že třeba
Café Slavie vás osloví tím interiérem a tak dále. A tady mi právě něco u toho interiéru fakt chybělo. Francouzská snídaně je prostě něco jako švédský stůl, což jsem jako čekala. A proto mě to ani žel, to lidi mě oslovilo. Musím říct ale, že ta omeleta podle mě byla skvělá, protože byla fakt jakoby vláčná, měkká a zároveň prostě to byla omeleta, držela v celku. Nejím úplně omelety, protože když jím vajíčka, tak fakt ne omelety, ale myslím si, že byla fakt dobrá. Fondant vevnitř byl fakt teplej, že bych si pomalu o něj spálila pusu, ale zároveň netekl. Byl takový jakoby suchej a taková jen hmota, takže bych neřekla, že bylo nejlepší, ale jako je to čokoládový fondant a ten je skvělý prostě vždycky. A ten interiér prostě, něco mi tam chybělo, abych se fakt cítila jak ve Francii. Overall bych se tam vrátila, zkusila to jako večer, když je tam atmosféra té vinárny, ale vyloženě na třeba snídaně. Neříkám, že to bude nejhorší, ale nevrátila bych se tam kvůli francouzský snídaní. Pokud znáte nějakou francouzskou dobrou restauraci, ať v Brně, tak i klidně v Praze, tak mi dejte vědět do komentářů, protože pokud tohle je jediná, kterou máme v Brně, tak ano, vrátím se tam, ale pokud existuje lepší, tak toto prostě mě neuchvátilo na to. Máme polední přestávku a já jsem si dneska neobjednala jídlo, takže se jdu někam rychle ulovit. A bylo tam nějaký jakoby hnusný jídla dneska, takže jsem si nic nevybrala, no. Ale měli jsme ještě třídnickou hodinu, takže trošku nesním. Trošičku. Tak ho tam umří z hlady, ale zároveň nechce se mi kupovat něco prostě za 200, tak jdu asi tady do Albertu, no. A koupit si něco malého, ale něco, z čeho se najím a nebude mě to stát Myland. Úplně off topic, ale tady mají krásné kytičky. Já úplně miluji kytičky, jakoby vůbec mi nevadí, že nevím, tyhle stojí 90 korun, miluji dostávat kytičky jakýkoliv. A dneska je tady mají moc pěkný. Hned bych si nějaký vzala. Já vím, že jsem říkala, že chci něco levného, ale úplně tady na mě vykouklo tohle. Já to nechci nějak komplikovat, fakt jsem mega nerozhodná, takže beru tady tyhle dvě essentials, dva rohlíky, plus mám ještě jeden chleba namazaný ve škole, tak to prostě sním a snad mi to bude stačit. Taková nerozhodnost, jako jsem dneska, to fakt, to je strašný. Skončila mi škola a jdu právě na box, proto jsem si i včera kupovala právě ty rukavice. Jsem docela dost naštvaná ze školy, protože prostě ne všechny odpovědi v testu jsou vždycky jasný, zvlášť pokud se nejedná o předměty jako je fyzika, matika, kde prostě příklad má jasný výsledek. A když se s váma člověk jako učitel prostě nebaví a myslí si, že je pouze jeho názor, je ten správný, tak je to pak těžký. Nicméně jsem tady a jdu si vybít tyto myšlenky někam sportem. Po boxu, už se cítím úplně mega dobře a baví mě to, jakože je to extrémní kardio, ale baví mě to a rádem chodím a vlastně začínám, ale vůbec mi to nevadí. Je hustý po dlouhý době začínat s nějakým zas dalším sportem a vlastně začínat fakt těma začátečnickýma kručkama. By the way, jak je možný, že ráno jsem pomalu mrzla a teďka mi je pomalu ještě vedro, když mám jenom tričko a ten kabát. Co to je? Já to fakt nechápu. Já jsem po tréninku doma a už bych asi ukončila tohle video, protože se jdu fakt jen učit a tady všechno pouklízet, můžete vidět takový náhled, jak to tady momentálně vypadá, jak po výbuchu. Nicméně, doufám, že se vám video líbilo. Dejte like, komentář, odběr, mega moc to pomáhá a budu ráda, pokud se vám právě to video líbilo, tak to zazdílíte třeba svým nejlepším kamarádům, ať se taky podívají a budu se na vás těšit u dalšího videa.